Teď ještě před začátkem tohoto videa vás chci upozornit na to, že bohužel jsme s Makinouta ten díl dotočili a zjistili jsme, že se Maki neuložil zvuk, takže snad to tam nějak Martin pošéfuje, jo, můžete tady ještě napsat do komentářů, díky Martine za to, že si vydal video a jo, nějak to snad jako vyjde a Maki tam snad trošku slyšet bude, ale aspoň minimálně by tam slyšet nějak trošku měla být, takže omlouvám se za ten díl, ale znovu jsme to fakt hrát už celý znova nechtěli, to by bylo minimálně na dobrých dalších 5 až 10 hodin, takže to fakt jako čas nemám. Takže užijte si videjko a snad vám to prominete. Čus, jsem Švedejka a dneska další videjko z dalšího Harryho Pottera z Minecraftu s Maki. A dneska se jdeme konečně lidi naučit to přemysťování, no konečně. Dobrý, jdem nahoru, jdem se to konečně naučit, já se na to strašně těším, protože nevím, jak to reálně bude jako vypadat, co nám to jako vlastně odemkne za nový funkce a podobně, hlavně, že už na to máme ty prachy. Tak, jdem k tomu týpkovi, tady je. Moc drahej. Jo, já už taky můžu, yes, bla bla bla, I would like to, aha, jo, vás to portne, nice, okej, okay. My jsme lidi, než se vám to samozřejmě jinak načte, určitě nezapomeňte hodit like pro dalšího Harryho Pottera, prostě víme, že se vám to líbí, takže hoďte tam prostě ten like, a když to bude prostě 800 likeů, bude to fakt parádička, hej, já se na to strašně těším, co to sakrečko bude s tím. No, mě spíš zajímá, jestli budeme používat nějakou klávesnici nebo hůlku. No, to mě taky zajímá, protože já mám takový spíš dojem, že jakože hůlkou to asi nebude. No, že by to má nějakou klávesou? Asi jo, já si ale nebudu pamatovat. Normálka. Destination, determination, deliberation. Now you try, dobře, jdem to vyzkoušet. Tak, co máme udělat? Make your way through... Počkej, takže kvéčko. Jo, tak je to maky hůlkou. Jo, poslední kouzlo to je. Press F to enter, jo, já nechci si s tebou pokecat. Jo, ty si přímo vybíráš, kam chceš jít. No a jak to, jak pak dám si? F-ko! Oh. Ale tak to je hustý. Oh. Vem si, nemusíš to maky dělat celou dobu tečko, jo? To dám pryč. Normálně kvéčko? Ne. Shiftem? Ne. Dvakrát pravý tlačítko. Jo. A kam teď? Tady na... to nebylo? Je tam nahoru, já jsem dement. F-ko? Jo, tady jsem. Jo. Dobrý, že my jsme v podstatě na tom ministerstvu kouzel a můžete si všimnout, že jsou fakt jako takový ty v fuzovkách známý oblasti a vypadá to celkem hodně cool, abych se přiznal. Tamhle podle mě musíme jít nahoru, abychom si dali tohoto, jo, musíme asi zmáčknout všechny, vypadá to na to. F-ko, tak, počkej, mně přijde, že to možná musíme udělat podle nějakých já už to chápu, víš, co máme udělat? No. Když dám tohleto, tak na to koukej. Tak aby svítilo. Ne, podle těch barev a každý ten sloup má nějakou určitou barvu. Mm-hmm. Takže hele, barvy. Oranžová, modrá, zelená, červená. Oranžová. To je ty, oranžová ty. Já jsem já. Já jdu na modrou. Tak. Co bylo pak? Asi zelená bych řekl a poslední je červená, co tak vím. Stalo se něco? Jeden máme za play, za 4. Jak jakože jeden? No vidíš to tam. A jo, ok, tak znova. Zelená, oranžová, modrá, červená. Zelená, červená. Já už to nepamatuju. První je zelená, to vím. Tak je oranžová. Modrá, červená? No, předpokládám. Tak běž na modrou. A teď je zelená znova. A myslím, že zrovna pak je červená. Já nevím. Pokud se dobře pamat. Jo. Je dobře ty. To je jako celkem čumem. Tak znova doprostřed a... Jo, no a to. Zelená, červená, oranžová, červená, modrá, červená, zelená, modrá. Jdu papírek a když to ještě jednou budu tam psát čáteční písmena té barvy. Chápu. No, povídej. Zelená, ne, počkej, už to blbnu. První je zelená. Červená, oranžová, červená, modrá, červená, zelená, modrá. Tak jo, takže zelená. Ok, jdu tam. Tak, mám. Je červená. Dobře, takže už to vidím, že já to budu dělat, Makina mi bude říkat. Ne, pak je oranžová, tu dělám. Aha. Pak je červená. No. Pak je modrá, tam jdu. Dobře. Pak je červená. Dobře. Pak je zelená. Ok, tam jdu já. Pak je modrá. Tak to dej ty, nice. Ok, tak poslední. Tak znovu řík. Je to teda jako hrozný tohle, tak jdeme to. Zelená, oranžová, zelená, červená, oranžová, červená, modrá, červená, zelená, oranžová, to je všechno. Takže, zelená. Okej, no. Oranžová.
oranžová, zelená, okay. Červená, okay. Oranžová, červená, modrá, ještě, červená, zase, zelená, okay. Oranžová. Nice, máme to. Dobrý. To je strašný. Chtěl zapamatovat. No, to bych si fakt nezapamatoval. Dobrý, tak jsme teda vevnitř, co tady teda máme dělat dál? Jasně, máme tady něco otevřít, hele. Máme na to určitý čas. Že já to vidím, že já to otevřu a Makina instantně tam prostě si projde, viď? No. Proč mi to nešlo? Pojď. Dobrý. Easy. Tak, a teďko potřebujeme 3 klíče. Tady jsou nějaký 3, jo, to bude Wingardium Leviosa, jasně. Takže 3 kostky. No tohle bude zajímavý. Klíče. No aby jsme mohli mít ty kostky, potřebujeme klíče. Takže potřebujeme podle mě jít sem. Jo, aha, takže musíme to takhle projít, to obíčko v filozofkách. Mám jít s tebou? Jakože jak chceš asi, protože ono to vypadá jak, že to je labirint. Takže... Já zkusím, nejde tam jít třeba i na druhou stranu? Nemusíš přímo za mnou, ono to je celkem... Jo, já bych šla... Jo, hele, mám první. Okay. Takže, F-ko, jeden klíč, dobře. Tady, sem... Sem, já půjdu už takhle právě hezky zpátky. Ty jsi šla kudy, rovně? Ne, doprava. Dobře, tak já půjdu rovně. Tím pádem asi z té každý strany se takhle dostaneme podle mě někam úplně jinam. Jo, mám klíč. Super. Ještě tamhle, okej. Tf, kam to jdu, já vůbec nevím, jo, mám klíč. Tak můžeš jít asi maky zpátky. Já se snažím. Dudy, jako to je fakt šílený, jak tady procházíte. Hele, asi jsem u konce, to vypadá. Chceš? Joha, ty už jsi tady dávno. Já myslím, že mi řekneš, no tak pojď, můžeš se portnout na mě a já že... Sorry. Prej ne, no. Můžeš mi říct, proč mě to nechce jít jako dovnitř? Ty stačí, když si vezmeš to Wingardium Leviosa. Já to mám. Jo. Počkej, teďka potřebuji zase... Já už mám kostku jednu. Co nemáš? Dobrý, už to mám. Okay. Je to, že se nešlo dostat zase do těch dveří. Jo, takhle. Hoď tam tu kostku. Kostko, tak. OK, tak ještě poslední, tak já to nechám na tobě, Makina ráda dělá Wingardium Leviosa. Já vždycky dostanu do těch dveří debilní. Nemusíš tam chodit. Jak to, že tam nemusím chodit? Vylez ven. Já jsem tam nebyla ani. A jak si otevřel ty dveře? Pravým tlačítkem. A třeba mě to vůbec nejde. A to jsem měla už problém minule. To je fakt divný a já že, co jsem tam Makina furt dělá? Dobře. Jistě. Mně se třeba nejde dát ta kostka do toho, až teď. Jakže jeli to? Dobře, máme tady toho týpka. Dobrý den, pane. Pokecej si s ním. Ano. Follow Wilky Twigros. To je ten týpek. Ježiš, on jde zase pomalu. No, jde pomalu jak sviň. Takže... počkej, co se děje? No, Makina jak třeba nejdřív dopředu a teď. Ne, hezky za ním. Makina, zase jdeš dopředu a zase to bouchá, vidíš? Pej, co to je? Co se děje? Smrti jedi. Jo, paráda. OK, počkej, musíme si instantně vzít nějaký kouzlení, ale. To super, ale já mám nějaký poison. No, nejde to náhodou Avada Kedavra? No asi jako jo, ale... Jde po nich. Jo, on se jmenuje, že Dead Eater, smrti jed, no jasně, smrti jed, jakože smrt jíš, no, chápem se, takže... No ale oni fakt použijí Avada Kedavra, oni mají to zelený kouzla, že jo? Tak to je fakt zajímavý. Když má tady i zničili chudák lampa. Jo, já jsem se jí taky teďko trefil, chudák lampa. A proč to jenom po mně? Já nemám manu. Kurňa, mano, pojď sem, já jdu po něm. Já jsem mi fláknul prostě. Je, prachy. Nice. OK. Tak asi můžeme jít dál, Maki. Předpokládám. Oh, ty víš, co to je? To je hustý, co? Můžu se toho dotknout. Já bych to nedělala. Ty jsi umřel. Jo. Já jsem se toho instantně dotknul a instantně jsem chcípnul. Tak to by mě fakt jako nenapadlo, že prostě fakt se toho můžeš dotknout a kam odletěl? Hej, ten smrtěd fakt odletěl. No, vidíš. Aha. Máš jich kolem sebe hodně, Maki, pozor. No to jo, jenže jak je tento, jak mám takovou zanasudu, tak ono to, jak to říct? Co? Pojď pomalu. Jo takhle, no jasně, s poisonem. Hele, F-ko, díky, vypadni vodní. Šmá, taky už mám poison. Musíme je dostat. A nebo možná bychom mohli dávat to bombarda maxima, jenže to se strašně... Dělám, jsem mrtvá. Aha, to se strašně dlouho načítá. Já beru furt neustále to... Kurňa, jak se jmenuje to kouzlo, já nevím, prostě to červený. Chápu. Chcípněte už.
Jo, ale mají už málo HPček, jeden chcípnul, teďko chcípnul taky, si vezmu tady manu, ještě někde? Kam zdrnu? Nevím. Si mezi tím vezmeme balíčky, vypadá to, no ještě dva máme zabít, tak jo, jsou tamhle nahoře. Jo, za sebou, pozor, tady, mrtvej a tady další, jo, já zase zdrhnu. To je prostě taková ta klasika u těch smrti jedů, jak se bojej, prostě tak hned zdrhaj. Jo, tamhle. Jo? Ne, tak to se portnul někam. Tamhle, ho dáme už, jo. Paráda. Wave completed. A teďko. Další waveka už nevím. Ne. No, sakra! Vašku, buď stichet. Tak mě přivoláš. Jo, no. Tady i moskomor. OK, takže patron. Instantně. Tak, expecto patronum. Počkej, ale nechceš mi snad říct. Proč on nejde po nich? Proč jde po nás? I když on to možná není moskomor tohleto. To je jedno. Jo, je, vy tam to předtím taky byli. Ne, vlastně nebyli. Tohle to jsou nevím co. No, prostě jak nějaký duchové? Co jinýho. No, já už taky dávám bombardu, protože to dává větší účinek. Au. Ty krásno, no, tech ta jde za tebou. No, já se nebudu. Jak kdyby Makina tady udělala party nějakou s nima. Jo. Ale já si mezi tím vezmu balíček. Moje zelená ta šáma, asi ti taky. Je to pravda, nebo tě chtějí vzít do svých řad? No jasný. Cipni už. Takže já se přidám. Cože? Ne. Tady to vidíte lidi, Makina by byla normálně taky smrti jet. Třetí wavka, a to jsem jíc neříkal. No, to bylo jasný, že bude třetí. Takže ty tu nesvaluješ na mě? Tak někde to musí odnést. No, kurde, kolik jde za mnou? Málo, pojď. Dobrý. Hej. Oni asi se fakt někam zase portli. Já jsem mu dal damage a on instantně prostě zmizel. No jasně, no. Chcí plotina. What the fuck, co jsem z něho dostal? Dobrý. Hele, já když prostě to nemám zrovna kouzlo, tak já instantně prostě jdu po nich a bouchám do něj jako kdybych bouchal rukou. Jasný. V pozovkách takový ten holčičí boj. Jasný. Kdy to a bouchám. Hele, bedinka. Dobrý. Makinaky už bohužel holčičí. Jo. Taktiky. Poukni ho. Hele, poukni ho, sakra. Ještě poslední tři. Čubu, já taky, no. Ale teďka jeden týpek spadl. Jo. Spadnu. Chudáci. To si spíš řekli, že hej, už nechci být s tím Voldemortem, tak radši chcípnu. No. Jo, taky, ale zase spadnu, dement. Dobrý, je po něm. Jo, dobrý. Lupin, a kde ten druhej? Vůbec třeba jako taky nevím, no. Třeba si to ministr. No počkej, to není Lupin. To je ministr nějakej. Tak trochu vypadalo jako Lupin. No trošku jo, no. On tam, akáda, já jsem si říkal, že však nemá tu jizvu. No jasně, chápu. Lidi, od téhletý chvilky jsme vlastně, spíš do téhletý chvilky jsme teda neměli teda ten Makin zvuk, ale teď už to jsem už by tam... slyšet. Jo, Maki už jsem slyšet. Slyšet normálně, takže teď jsem pokecal s tím velkým Twikrosem. Zpátky okay. Tě hodí na ministerstvo. U nás zpátky chodí teda na to ministerstvo, jo. Nice. Jo. Takže my v podstatě takhle točíme jako konec, jo, to je skvělý. Jo. Fakt jako paráda. Já jsem si myslel, že tam ještě budeme měla dělat nějaký jako další věci, ale teďko nás to zrovna tady nám dalo, že quest, že máme jít do Headmaster's Office, což vůbec třeba reálně nevím, kde je. A hlavně no. Máme jít do Fénixova řádu. Okay. To vypadá jako, že bude asi něco s tím, že máme jít potom asi do toho Azkabanu, něco takového. Já jsem taky viděl, že potom půjdeme sem do Azkabanu. Hele, možný to je, zkusíme se teďka jít tím výtahem, ale... Já myslím, že výtahem nemáme vůbec no chodit. A kam teda? Já právě nevím, do Headmaster's Office a mi to nikam ani neukazuje. No, právě. Právě to je jako taky... Nemůžeme se třeba portnout? Nevím. Já můžu se maximálně podívat. Wizarding World. Madame Pilkins, Ministry of Magic, Flourish, Azkaban. Hele, nevím, nebo jestli to fakt nebude nahoře? No já si myslím, že jo. Pojďme zajít fakt nahoru. Je fakt možný, že nahoře máme jakoby si s ním ještě znova pokecat, že tady bude nějaká jeho... A není tady žádný quest? Já nevím. Ne, hele, u něj není žádný výkřičník nic. Tak maximálně se můžu kouknout do toho quest logu. Order of the Phoenix, go to the Headmaster's office. No ale to je jako kde? Možná jestli to nebude v Londýně někde. Jo. Takže Martin se může
začít jako těšit na to, že zase budeme běhat půl hodiny po Londýně a budeme hledat nějakou jako další věc. No, máš se na co těšit. Tak jo, my ty asi tady u Jiska ukončíme. Příště to snad teda budeme hledat a jo, doufejme, že teda zvuk už bude příště v pohodě taky. Tak asi tak, uvidíme se a zatím se mějte. Čus. Čus.